Vítejte ve světě čísel, tabulek a neomezených možností. Toto video vás zavede do zákulisí jednoho z nejsilnějších nástrojů kancelářského softwaru, Microsoft Excel. Ať už jste účetní čaroděj, nebo teprve začínáte s Excelem, využití tohoto nástroje vždycky najdete. Během několika následujících minut odhalíme tajemství, která vám pomohou proměnit běžné pracovní úkoly efektivní a bezchybný proces. Připravila jsem si pro vás nabitou agendu plnou praktických tipů a triků, které vás vybaví nejenom základními dovednostmi, ale naučí vás, jak se vyhnout běžným chybám a úskalím. Ujistěte se, že máte po ruce šálek oblíbené kávy nebo čaje a pohodlně se usaďte. A ještě lépe, stáhněte si vzorový soubor a pracujte se mnou. Je čas excelovat, otevřít dveře novým možnostem, které vám Excel přináší. Spusťte Excel a jdeme společně objevovat. Tento kurz slouží pro rychlé zopakování informací, které jsme si řekli na základním školení o Excelu. Mluvili jsme o panelu nástrojů pro rychlý přístup, o tlačítcích, která nám umožní zkrátit počet kliknutí až o několik kroků. Na panel nástrojů přidáváme tlačítka buď pomocí rozbalovací nabídky na konci panelu, případně přes další příkazy, kde je také můžeme uspořádat, nebo také můžete oblíbenou ikonu kliknout pravým tlačítkem myši a přidat na panel nástrojů pro rychlý přístup. Na souboru ke stažení máte na úvodním listu k dispozici odkazy, které vám pomohou se získáním informací o dalších funkcích a o překladech funkcí mezi různými jazyky. Máte zde i rozložení klávesnice pro znaky, které občas v Excelu nebo i jinde potřebujeme. Velmi často používáme tlačítko Alt+G v kombinaci s dalšími tlačítky, jako je větší či menší, nebo například zavináč, hash či spojovník. Nyní přejdeme na zápis dat. Mezi listy můžete přecházet kliknutím myši, či můžete kliknout pravým tlačítkem myši na jednu ze šipek a získáváte okno Aktivovat, díky kterému můžete přecházet mezi jednotlivými listy, pokud jsou od sebe velmi vzdálené. Jednotlivé akce, které lze provádět s listy, najdete také pod pravým tlačítkem myši přímo na některém z konkrétních listů. Použko listu můžete obarvit, přejmenovat, listy můžeme zamknout či odstranit. Na tomto listu máme za úkol si připomenout, co v Excelu nedělat. Při zápisu hodnot do buňky je třeba dávat pozor na to, jak zapisujeme číselné údaje. Pokud zapíšete pouze číslo, je všechno v pořádku a všimněte si, že nám zde také reagují funkce. Pro ukázku zde máme standardní sčítání a také funkci suma, která sčítá oblast jednotlivých dnů. Pokud ale zapíšu částku špatně, budu se snažit zapsat také značku jednotky. Všimněte si na formátování buňky, jakým způsobem ji Excel zarovnal. Číslo zarovnal doprava, ale tuto hodnotu zarovnal doleva. Excel, pokud není stanovenou formátem buňky jinak, automaticky doleva zarovná text a doprava číslo. Pokud náhodou trefím správný formát jednotky, Excel na to bez problému zareaguje. Ale proč bych si přidávala tolik práce se psaním? Formát udělám rychle všem hodnotám najednou. Buď pomocí rozbalovacího menu formátu, anebo velmi rychle tlačítkem pro měny. Jakým způsobem zkontrolujeme, že vybrané oblasti jsou opravdu čísla a ne texty? K dispozici mám také stavový řádek. Ve stavovém řádku máme informace o součtu, počtu či průměru a přes pravé tlačítko myši si na tento řádek můžete také přidat položku minimum, maximum a počet buněk s číselnými hodnotami.
Pokud se mi pak při výběru buněk ukazuje rozdíl mezi vybranými hodnotami a číselnými hodnotami, je třeba zkontrolovat zapsané hodnoty. Když se podíváte na hodnotu v buňce a na řádek vzorců zobrazuje vždy skutečný stav. Jakmile je v řádku vzorců zapsaná za číslem nějaká hodnota tohoto typu, nějaký text, kromě desetinných míst nebo značky procent, je to špatně. Když mám správně formátovanou hodnotu, já vidím jednotku korun v buňce, ale v řádku vzorců žádné koruny nejsou, protože jsem správně použila formát buňky. Buňky mohou být také někdy formátovány jako text. Takto formátovanou buňku Excel ve výsledcích nezapočítává. Funkce typu suma, průměr a podobně budou takto zapsanou hodnotu ignorovat. Výhoda formátu textu spočívá v tom, že můžeme do buňky zapsat například nuly na začátek, u telefonní předvolby, nebo více než 16 místné hodnoty číselného tvaru, ale vidíte, že Excel na výpočet nereaguje, protože buňka je uložená jako text, nezapočítává se. Dáme-li převést na číslo, je nyní výpočet v pořádku. Na listu řady a kopírování si připomínáme možnosti tažení za pravý dolní roh v Excelu. Táhneme-li libovolným směrem, Excel v některých případech vytváří tzv. Řady. Řadu můžeme ovlivnit následně rozbalením tlačítka automatického vyplňování a můžeme zadat, zda jsme chtěli buňky kopírovat, či naopak, jestli jsme chtěli vyplnit třeba pracovní dny pouze. Tento systém funguje proto, že Excel má v sobě vestavěné řady podle národního prostředí. Máme-li národní prostředí přepnuto do jiného jazyka, nebude nám tento princip fungovat. Fungují nám dny, krátké názvy dní jako po UCT, měsíce, a naopak, pracujeme-li například s čísly, číslo se automaticky kopíruje, ale můžeme překliknout na vyplnit řady. Případně zapíšeme libovolné číslo, podržíme klávesu CTRL stisknutou, objevuje se nám ještě druhý menší černý křížek a při tažení řady automaticky řada přirůstá, či naopak s druhým směrem řada se zmenšuje. Máme-li speciální potřebu při zadávání řady, můžeme nastavit například rozdíl v číslech, označit obě dvě čísla a při tažení už automaticky vzniká příslušný rozdíl. Pracujeme-li s datumem a připomínáme si tu klávesovou zkratku CTRL a střední pro zadání dnešního data v Excelu, funguje nám řada podobně. Při tažení řady dolů přirůstá, při tažení řady nahoru ubíráme, doprava přidáváme, doleva ubíráme. V možnostech automatického vyplnění je nabídka nyní větší a můžeme opět pracovat s pracovními dny, vyplnit roky či vyplnit měsíce pro různé splátkové kalendáře, úroky a podobně. Pro úplnost na Excel ještě také římskou řadu dní měsíců do 12. Můžeme potom pracovat s řadou, kde máme text a číslo. Číslo pak Excel má automaticky tendenci zvětšovat. Můžeme také Excel naučit nějaké vlastní řady. Zde se jedná o pokročilou vlastnost, kterou si ukážeme příště. V rámci kopírování jsme si mohli všimnout volby dynamického doplňování. Jedná se o tzv. Strojové učení, díky kterému jsme schopni naznačit Excelu, jaké jsou naše potřeby, například získat iniciály, rozkopírovat příslušný údaj a vybrat dynamické doplňování. Tuto vlastnost najdete také na kartě Data jako tlačítko dynamického doplňování. Na listu základní výpočty máme jiný úkol. Musíme vypočítat, kolik bude činit daň a cena z daní. Následně také cena v eurech či cena v dolarech.
Co musíme vědět a připomínáme si, že v Excelu máme formát procenta. A procenta jsou jediná výjimka, která má v řádku vzorců za číslem nějaký znak. Jedná se totiž o formát, který Excel vnímá trošičku jinak než my. Formát procenta je hezká obálka na desetinné číslo mezi 0 a 1. Vrátíme-li formát procenta zpět, vidíme 21%, ale Excel počítá s číslem žádná celá 21. Při zápisu vzorce do buňky píšeme znaménko rovná se, případně můžeme použít i znaménko plus. Tím dáváme Excelu najevo, že budeme dělat nějaký výpočet. Všimněte si, že panel nástrojů kompletně sešedne a očekává nyní vstup z klávesnice. My máme zadaná čísla, proto je budeme vybírat myší. Chceme vypočítat, kolik ze 180 korun 21%. Výpočet tady bude 180 krát 21%. Neboli 180 krát žádná celá 21. Výsledek je 37 korun 80 haléřů. Nyní výpočet rozkopírujeme do dalších buněk. Podobným způsobem vypočteme cenu včetně daně. Jedná se o součet ceny bez daně plus vypočtená daň. Entrem potvrdíme vzorec a rozkopírujeme do dalších buněk. Nyní nastává trošičku komplikovanější úkol. Budeme naše zboží prodávat do zahraničí a potřebujeme nacenit v eurech. Ve většině firm se počítá cena bez DPH. Potřebujeme tedy výpočet rovná se 180 cena bez DPH děleno kurzem eura 23 korun. A zde pozor. Necháme-li výpočet tak, jak je, bude v pořádku, ale při rozkopírování vzorce se začnou objevovat chyby. Proč tomu tak je? Excel totiž dělá stále to stejné. Ve chvíli, kdy jsme sčítali či násobili data vedle sebe na řádku, Excel zcela jednoznačně fungoval tak, že automaticky posunul vybrané hodnoty. Tím směrem, jakým jsme posunuli výsledek. A to dělá pořád. Takže když se znovu podíváme na náš výpočet, máme 180 děleno kurzem eura. Na dalším řádku máme sice 250 korun za hibernál, ale děleno kurzem dolaru, protože Excel automaticky posunul obě buňky ve výpočtu směrem, kterým jsme posunuli výsledek. Když se podíváme na další výsledky. Iršaj Oliver děleno prázdná buňka. A tak dále. My potřebujeme nyní stav, který automaticky Excel vytváří, změnit pomocí tzv. Absolutní adresace. Ve vzorci znamená, že si stoupnu k buňce, kterou potřebuji zafixovat, aby se nehýbala, ve chvíli, kdy kopíruju vzorec. Stojím tedy kurzorem myši u buňky ve P10, tedy té, kterou potřebuju zafixovat, a mačkám klávesu F4 na klávesnici. Jedná se o funkční klávesy vedle klávesy Escape. U některých notebooků je třeba stisknout také klávesu Fn, podržet ji a zmáčknout F4. Vidíte, že při stisknutí klávesy se ve vzorci objevily znaky string nebo také jinak dolary. Entrem potvrdíme a znovu rozkopírujeme tento vzorec. V tuto chvíli už je vše v pořádku a jediné, co nám stačí upravit, je správně formát buňky, aby obsahoval opravdu i vizuálně v cenu v eurech. Jako samostatný úkol si zkuste vyřešit cenu v dolarech. Nyní si zkontrolujte postup samostatné práce. Do prázdné buňky jste zapsali rovná se
a dělíte cenu bez DPH kurzem dolaru. Okamžitě F4 zafixujete hodnotu kurzu dolaru proto, aby se vám tahle buňka neposouvala při manipulaci s výpočtem. Skopírujete výsledek a naformátujete správně buňky. Proč jsme zvolili zrovna tento postup? Protože chceme nyní jednoduše měnit kurzy podle toho, jak nastávají změny v bankce, aby se nám naše výpočty okamžitě přepočítávaly. To je důvod, proč používáme adresaci, nikoli pevný zápis čísla do vzorce. Bez této znalosti se budete v Excelu jen velmi těžko posouvat dál. Věnujte jí tedy maximální pozornost. To základní funkce máme vypočítat pomocí běžných funkcí celkové součty, průměr, minimum a maximum za hodnoty uvedené v tabulce. Můžeme na to jít několika způsoby. Ten nejjednodušší je, že si stoupneme do buňky, ve které chceme mít výsledek, stiskneme tlačítko Autosum, případně opatrně rozbalíme a stiskneme přímo tlačítko Součet a Excel vloží do buňky funkci a označí hodnoty. Pokud hodnoty označil správně, stačí potvrdit Enterem. Ve chvíli, kdy tento vzorec rozkopírujete do dalších buněk, dejte pozor na formátování. V tuto chvíli bylo porušeno formátování a máme zde dvojité čáry. Pokud jste zvolili tuto možnost, nezapomeňte tedy také ještě vyplnit bez formátování, aby se formátování v tabulce nepokazilo. Je to jedna z možností, jakým způsobem pracovat s výpočty. Můžete využít i jinou cestu. Ve chvíli, kdy potřebujeme výsledek pod vybraná čísla, můžete čísla jednoduše označit a opět stisknutím tlačítka Autosum vložíte funkci suma. Funkce suma je souhrn číselných dat oblasti a Excel v tuto chvíli zareagoval tak, že pod každý sloupec ve vybrané oblasti vložil výpočet. Tento princip jsme mohli použít také v jiné variantě. Pokud Excelu označíte prázdné buňky, do kterých chcete vložit výsledek, a protože jsou hned vedle čísel, můžete automaticky využít tlačítko Autosum pro rychlé vyplnění výsledků. Na co určitě dávejte pozor, je opakovaný postup stále stejného stisknutí tlačítka Autosum. Ve chvíli, kdy totiž budete postupovat jednotlivě po jednotlivých řádcích, Excel může zareagovat poněkud nezvykle a označí vám při třetím řádku k výpočtu čísla, která vidí nad sebou. Pokud si tohoto nevšimnete a výsledek potvrdíte, dostanete chybný výpočet, proto používáme při práci v Excelu kopírování vzorce. Pokud chceme průměr, zde již musíme stát buňce, ve které chceme mít výsledek. Rozbalením tlačítka Autosum na kartě domů vybíráme funkci průměr a vždy velice opatrně a čteme si, co nám Excel vložil do buňky. Excel automaticky označuje buňky, které vidí nejblíže, ale protože to nejsou buňky, ze kterých chci dělat průměr, bílým křížkem jednoduše vybírám buňky, které potřebuji. Excel zapisuje rozsah do závorky. Rozsah buněk je oddělen dvojtečkou. Enterem potvrzujeme. Další funkci, kterou mohu využít, je funkce minimum, která mi ukazuje, jaká hodnota je ve vybrané oblasti nejmenší. Nezapomeňte tedy zase ručně vybrat, jaké hodnoty chcete zkoumat. Funkce maximum stejným způsobem ve vybrané oblasti,
hledá největší hodnotu. A funkce počet říká, z jakého počtu čísel je naše statistika. Pro kontrolu se opět můžete podívat do stavového řádku. Jedná se o tytéž výpočty, které jsme udělali pomocí funkcí. No a teď, když jste se seznámili s tajemstvím buněk, vzorců a tabulek, je čas zavřít kapitolu vašeho vzdělávacího příběhu. Ale ne, nebojte se, tohle není konec. Před vámi stojí další vzrušující cesta za prohloubením vašich znalostí a dovedností. Na webové stránce kurzu najdete bohatou sbírku materiálů ke stažení, které rozšiřují a prohlubují to, co jste se dnes naučili. A nejen to. Můžete si taky své znalosti otestovat prostřednictvím kvízu, získat certifikát, který potvrdí, že vaše nově nabité dovednosti v Excelu jsou skvělé. Takže neváhejte, klikněte na odkaz, stáhněte si materiály a ať už pracujete samostatně nebo v týmu, nezapomeňte, že Excel je nástroj, který roste s vámi a vašimi potřebami. Otestujte se, získejte uznání vaší práce a neustále se zlepšujte. Jsem s vámi na téhle cestě. Těším se na vaše úspěchy. Je čas, abyste se chopili Excelu a ukázali, co ve vás je. A nezapomeňte, každý expert byl jednou začátečník. Děkuju, že jste se dnes připojili k našemu kurzu a těším se znova na vaši návštěvu.